Čau lidi, vítám vás u nového Let's Play z úplně nové hry. A dnes je tu hra The Simpsons Hit and Round a dnes začneme úplně novou hru, takže se do toho dáme. Tato hra je z roku 2003 a je velmi úspěšná a na to, jak je to staré, tak to má dobrou grafiku. Takže jdeme hrát první misi. Mise jsou celkem krátké a myslím si, že v jednom tom díle by mohlo být jako vždycky třeba 5 těch misí nebo 3. Uvidíme, jak to bude časově a dáme se do toho. Ještě objevím zvuk. Takže jdeme se do toho a je tu první mise. Takže naše první mise je do Quickie Martu. Takže jdeme na to. Tak jsme v Quickie Martu a jdeme za Apu a jdeme pro věci, co chtěla nakoupit Marge. Hey Apu, give me a call. Congratulations Homer, tak, mission mise complete. Go back home and talk to mom to start the next mission. Takže teďka jdeme zpátky za Marge a teď zase jdem. Lisa left for school without her science project. Can you get it to her? Hello? Do I have to? You can drop it off on the way to work. Tak, další mise je jet. Teď je závod s ředitelem školy Skinnerem a musíme se dostat zrychleji za Lízou než on. Let's do this tak, thing! Tak, jde se s autem, takže jedem. Oh, I forgot my mission. Homer hates losing! Homer smash! 2, 4, 6, 8, you suck, I'm great! La da da da, you I hate! Okay, that's a lawsuit. He used a cheat code! I owe everything to Mother's watchful eye and strength. Co říkal, uvidíme podle času, když se tak bude opakovat, tak ty mi se budou kratší, protože to nesmí být moc dlouhý, maximálně tak 15 minut. Tak jdem dál.
prostě hodně zábavný a je to fakt úplně zábavný. Damn it, I dropped my kebab. Take that! Take that! Take that! Wow, this car sure can take a beating. Thanks for bringing me my model of the digestive system. Hey, where's the gallbladder? I got hungry and it was a fig. It was modeling clay. Oh. By the way, Dad, Mom called. She says she needs to talk to you at home before you go to work. Oh! We're number one! We're number one! Tak a teď máme další misi, ať dojedeme za Marč do baráku. Jed, I almost spilled my sundae. Homer, go talk to Ned Flanders. He seems miffed and PO'd. Why me? I'm the world's greatest neighbor. Tak a tohle bude poslední mise. Protože nechce, aby to bylo moc dlouhý, těch 10 minut. A teď jdeme za soufrem s Flandersem. Chci s ním promluvit. I'm all in a dither, Homer, so many... Tak a teď to je, že musíme najít nějaký jeho věci, co ztratil. A máme na to, myslím, 3 minuty. Let's do this thing! Tak naše auto je celkem zničené. Wow, I need a disco nap. Stopneme si nějaký to jiný, tam se mi líbí to hnědý. I'm a lean, mean, speed thingy. Tak, teď jdeme najít Flandersovo sako. I'm a lean, mean, speed thingy! Teď, Flanders, osekačku. Teda už je puse. Už mě budem. A už mě budeme. A vždycky, když chytneme tu jeho věc, tak nám přijde čas.
A máme teda... Take that! Teď musíme za Barneym. You remember that cooler? Tak, a teď musíme... Move it! Takže velká výhoda a strašně se to dá zrušit. Almost done. Tak. Now I need Flanders stupid picture of a stupid family. A tohle je ta poslední mise. Já se s váma chci rozloučit a doufám, že tam bude hodně lajků a shlednutí. Pokud se vám tohle video líbilo, tady je ty pás nahoru. A vypadá to tak hodný, tak mi dáte odběr.